Dobrý den. Vítám vás u dnešního videa, ve kterém se zaměříme na provádění fixačních cviků páteřních obratlů po absolvování terapie Dornovou metodou. Tyto cviky mimo jiné lze použít i na fixaci skoliózního postavení páteřních obratlů. Co budete potřebovat k provádění těchto cviků? Tak prvním a nejdůležitějším pomocníkem je roh, který činí do prostoru. Budete potřebovat buď to roh nějaké místnosti, nebo v tomto případě roh šatní skříně. O tento roh se budete v průběhu toho fixačního cvičení opírat. Princip fixačního cviku páteřních obratlů po absolvování terapie Dornovou metodou nebo i pro fixaci skoliózního postavení páteřních obratlů je to, že laterálně posunuté obratle, čili obratle, které jsou mimo svoji mediální středovou osu, vrátíme pomocí toho cvičení zpátky do mediální roviny, tedy tam, kam patří. Průběh samotného cvičení je poměrně jednoduchý. Náš roh použijeme k tomu, aby se opřel o trnové výběžky páteřních obratlů. Latinsky se jim říká procesy spinozy. Jak to probíhá? Hranu toho rohu opřeme tak, že bude probíhat, dejme tomu v tomto případě, na levo kolem celé páteře. Čili roh, který máme, tato hrana, je těsně nalevo od trnových výběžků páteřních obratlů. Opírám se tam celými bedry. Jenže v prostoru bederní páteře, lumbální páteře, je lordóza, čili vypočení páteře ven. V prostoru hrudní páteře je vypočení na druhou stranu, čili kyfóza. Abychom tyto jednotlivé fyziologické křivky páteře negovali a mohli kvalitně provést navrácení laterálně posunutých obratlů do té středové linie, rozdělíme si ten cvik na řešení spodní poloviny páteře a horní poloviny páteře. Tou dělící pomyslnou čárou je úroveň hrudníků nebo také už jen úroveň, kde je podprsenka. Nejdříve se budeme věnovat spodní části hrudníku. Abychom negovali onu lordózu, ono vybočení ven, potřebujeme tou horní částí páteře se předehnout, předklonit ven a zároveň pokrčit se v kolenou. To nám pomůže nebo docílíme toho, že se nám narovná ta lordózní křivka bederní páteře. Jsem opřený o roh té skříně, který je za mnou, a moje trnové výběžky, které činí ven z páteře, se o tento roh opírají zleva. Využiji toho předklonu a tlakem těch trnových výběžků páteře směrem na hranu té šatní skříně provádím trvalý tlak a u toho tlaku, čili tlačím doleva, udělám 30 těchto pohybů. Střídáním ruky dopředu a dozadu, pravé a levé, zapojuji paraspinální svalstvo a tím umožňuji, aby střídavým tahem za transverzální výběžky obratlu docházelo k rovnání skoliozního postavení páteřních obratlů. Po 30 krocích jakoby běhu na místě udělám to, že ten roh páteře opatrně převedu tak, že se mi nyní opírá z pravé strany o ty trnové výběžky páteře a já tlačím doprava a opakuji dalších 30 jednotlivých kroků tohoto pohybu rukama. Po 30 a 30 pohybech rukou z levé a pravé části páteře celou tu bederní část předsunu dopředu. Tím pádem mě tady vzniká volné místo za to bederní páteří a nyní se opírám pouze od hrudníku a štěkrků o ten roh šatní skříně a jsem pořád vpravo, čili páteří tlačím doprava a udělám dalších 30 fixačních pohybů. Po těch 30 fixačních pohybech opatrně přejdu tak, že se mě hrana bude dotýkat zleva trnových výběžků, tlačím doleva a udělám posledních 30 fixačních cviků. Celkové cvičení fixace páteřních obratlů, jak spodní, tak horní poloviny těla, zabere dohromady asi 2 minuty. Je to 30 sekund, 30 sekund dole, 30 sekund, 30 sekund nahoře. Během těchto 2 minut jsem schopen
srovnat si laterálně, čili stranově posunuté páteřní obratle tak, že se mě zpátky vrací do mediální statické roviny, čili do toho středu, tam, kde má být fyziologicky postavená ta páteř, a vydrží mě to poměrně celý den. Ideální je tento cvik dělat dvakrát denně. Dělat ho ráno, i hned po probuzení, a večer předtím, než půjdete spát. Tím, že působíte opravdu takto vytrvale, na laterálně posunuté obratly se postupně obratle vrací do své mediální normální fyziologické roviny a dokážete tak zvrátit tu negativní křivku stranového posunutí páteřních obratlů. Toto cvičení je zcela nezbytné provádět poté, co jste absolvovali druhou část terapie Dornovy metody, to znamená tu část, při které je jednotlivý obratel po obratli srovnána páteř do mediální statické roviny. V případě, že vás toto fixační cvičení zaujalo nebo vás zajímá řešení bolestí pohybového aparátu, sledujte naše stránky www.petrblatný.cz, připojte se ke sledování našeho kanálu, případně video ohodnoťte palcem nahoru. Za to budeme vždycky rádi. Mějte se hezky a pamatujte si, že normální je život bez bolestí.